Takže dobrý den, pánové, já jsem Jonas 545 a vítám vás u svého prvního videa ze hry Minecraft. Jak vidíte, je to verze 1.6, jako ne ta stará, ale 1.6. No prostě 1.6, předtím byla 1.5, i když je to blbost, protože 1.6 stará, tam myslím ještě nebyly pistny, jestli si dobře pamatuju. Prostě něco tam chybělo, ne počkat, pistny byly přidaný v 1.5, ale to je jedno, vidíte, máme tady bonus chest, otevřeme a hodí se, je, co to k tomu je? Jinak Minecraft jsem hrál dlouho, jsem ho nehrál. No, samý hodící se věci, hele, styk. No což, tak, že jdeme najít nějaké zajímavé místo, kde bychom založili tábor. Blbý slovo. A takže jde nějaký kopeček. Měly by tu být koně, ale nevím, no. Zjevně se vyskytují jen velmi zřídka. Slepice! Je, zásek. Ještě se generuje svět. Že třeba tamhle na tom holém kopečku, kde bude můj příbytek dobře vidět. A nebo víte co, já to zapíchnu někam semka do lesa. Les, divný slovo, co? Natěžíme pár stromů. Spálíme pár základních dřevěných nástrojů. Prostě klasický den. První v Minecraftu. No, to se taky bude hodit. No ano, všechno se bude hodit. Protože v podstatě v Minecraftu nic není nepotřebné, kromě lapis lazuli. A nejdůležitější surovinou je dřevo. Jelikož ze dřeva se dá udělat. Vlastně dřevo potřebujete úplně ke všemu. Tak. Zase nechám takhle. Tak a nějaký základní domeček třeba. Kolik to je? Raz, dva, tři. Pak to je raz, dva, tři a dolů. Lopatku, to samozřejmě. K čemu by mi asi tak mohla být lopatka? A pak rovnou dolů. K čemu by mi byla lopatka? Samozřejmě mám tam, co tam mám, 2 pitomý dřevěný ty vodní krumpáče a lopatku mi tam nedají, samozřejmě k čemu, že ano. Takhle, ano, to je zaujímavý tvar. A pak tak. No. Ještě budeme potřebovat malé vyměření, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak.
Kámo, jabko, druhé jídlo, hned to. Tom, co jsem zabil tu slepici. No. No, zase jsem zapomněl mluvit, za to se velice omlouvám. Se mi občas stává, že se za to já nejsem zvyklý na to natáčet, protože teď mi zrovna jak jsem měl ten měsíc či 2 pauzu, tak to bylo zapříčiněno mým zdrojem, který se rozhodl odejít, takže jsem musel sehnat nový zdroj, což byl docela problém, protože jsem zrovna v tu chvíli neměl moc peněz na to, abych si kupoval nový zdroj, takže jsem si musel sehnat nějaký, no, nebudu vás zatěžovat detailama, chvilku to trvalo a něco mi to stálo, ale evidentně mám nový zdroj, jak vidíte, je sice o něco malinko pomalejší než ten předchozí, ale to přece vůbec nevadí, hlavně, že to běží celkem plynule. A dřevo, tak už je, no za chvilku. Ano, budeme hrát zatím na easy, za chvilku začnou chodit spousta spolužáků ve formě zombíků, ale spolužačky jsem zatím ještě nenašel. Teda jenom pár, samozřejmě všechny tady nahromadě evidentně nebudou, že? Je tady pár slepic, no ale krávy jsem zatím nenašel. A pak to tu máme vypatlanýho zombíka. Doufám, že mě nesestřelí skeleton. Rád bych postavil tady ty zdi v nějakém rozumném čase. No prozatím, abych mohl v klidu přežít. Přesně, to jsem se bál. Já nejsem žrádlo. Je ubohej zombíku. To se o sebe jako myslí. Se myslí, že když je zelený, takže má právo na nějaký speciální zacházení. Přišel jsem o svou sekeru. Musím to tady rychle nějak zabezpečit. Třeba takhle. Tak jo, to máme na chvilku pokoj. No. Slyšíme zombíky. A to je asi tak všechno, co slyšíte. Čau kámo, umři! Zase mě chce dát, hele, zombie ver. Dead for dead. Taky mě XPky, ty taky, ty malej tam vzadu. No co? Budeme potřebovat nějaké dřevo, ovšem. Už nám došlo všechno, co jsme potřebovali, že musíme udělat takhle. No čekat, to chce takhle a to je asi všechno, co prozatím budu tak akutně potřebovat. Teď celý obestavím.
Tak. Ani na pavouk. Zrovna ve chvíli, kdy jsem to chtěl říct, že mi můžou moc své pavouci a skeletoni. Oh, fuck. Adrenalinový sport na 3. A je to v angličtině. Takže. Máme tady 4 torče. Strategicky je rozmístíme na každou stěnu. Tak a máme tady světlo. Teď ten můj baráček vypadá lehce neforemně. Špatně. Všechno je špatně, nic není správně. A já chci, aby to bylo správně, protože když to není správně, tak si připadám nedoceněná a zneužitá. Takže já se teď dám tady to maso z mého kamaráda, protože to býval kdysi člověk, což mě strašně mrzí. Ale ne, nic mě nemrzí, protože nic mě mrzet nemusí. Já si tady teď postavím. This is epic chest. Yeah. Já nevím, jak jsi se sem dostala. Umři. Ďábelský kuře. So prudký odechání se mi začalo chtít zívati, spáti. Můj bože. Omlátím tě kusem dřeva. Ježiš. Je tak adrenalinovaný. Adrenalin. Já to nemůžu vyslovit, to je. Sakra, nemůžu říct adrenalinový. Adrenalinový, ne? Jo, takže asi adrenalinový. Že bych to konečně řekl. Dozvíte se v příštím díle. Ale ne. Odpověď zní, nevím, protože se... zapomínám. Krásný výhled. Kde, kolik pak máme? Tak jo. Tady jsem víceméně v nebezpečí. Máme tady krásný, částečně dřevěný baráček. A slyšíme ty ďábelská kuřata. Skoč. Bože, co to tady je? Jsem přece blbej. Kuře! Ne, nebojte se, nehraju Hack/Mine. Normální Minecraft, ale přesto bojte. Hele, co to je? Že bez svítání? Ach, pozbírám mrtvé zombíky.
Tak. No, víte co? Tento první, ne zas tak informační díl bychom mohli tímto naprosto a dokonale ukončit, jelikož nám vysvětlo slunce, téměř tedy. Já jsem málem umřel, ale díky mým sklonům přežít, nebo nevím, jak bych to definoval, možná třeba umřít se mi nechce. Tak díky tomu jsem přežil tuto adrenalinovou noc, kdy na mě zaútočili 2 pavouci, 10 zombíků, nebo víc. Ale našel jsem koně. Jo, hustý, mám koně. Jo, kůň. Jo. Čau, koni, čau. Ne, nebojte se, to je náhoda. Já jsem původně si chtěl udělat srandu z toho, že mám růžovýho koně se zatočeným ocáskem a nebojte se, nemám X-ray nebo něco takového, že bych viděl takhle přes ten kopeček, takhle ty koně. Nic takového, ale ani nemám zaplý zvuky, víceméně, kvůli tomu, že by mě pak bylo třeba blbě slyšet. Takhle, to je vážně strašná náhoda, já jsem nečekal, že by hned takhle brzo našel koně. Ty krása. No což, já se tady vykopu díru 4x, 2x2x2, nebo 2x3x2. Tak jo, 2x3x2, ať tam má víc místa na umírání. Neboj se, do žádný díry tě strčit nechci. Tak jo, tady strávíš nějaký čas, než najdu dostatek jablek, abych si tě ochočil. A než si vyrobím sedlo, abych na tebe mohl nasednout. Na což bych potřeboval své spolužačky. Ne, dělám se srandu. Kraf je tady strašně málo, nebudu je přece zabíjet. I když... I don't know what you think. Ale ne, nebudu mluvit takhle blbě do mikrofonu. A šeptáním. Myslíte, bude kůň žrát kytky? Co koně, vole, až si kytku. Mám 2 vejce. Jo, co, vole, mám vejce. Mám... to vydáváš zvuky. Spíš, jak já jsem dlouho nenahrával, nemluvil, či tak? Tak umírám? Ne. Tak nejsem zvyklý komentovat ti to, co právě se odehrává ti na mé obrazovce ti, tudíž ti nejsem schopen ti odpovědět ti na základní otázky ti typu, co to děláš? Právě kopeme cobblestone a cobblestone je jedna z nejdůležitějších věcí z Minecraftu. Bez cobblestone nevytěžíte železo a bez železa nevytěžíte diamanty, zlato, lapis lazuli, dříve azuly, nebo třeba redstone. Ovšem k čemu je nám železo v případě nekopající části hry Minecraft? Mimochodem Minecraft znamená v překladu moje řemeslo. Úžasné, že jo? Moje řemeslo. Co to hraješ? Ale moje řemeslo. Každý přece čas od času si prostě musí zahrát moje řemeslo. S tím chci říct, jak to definovat? Když si každý chce zahrát moje řemeslo, tak je to jako kdyby si každý chtěl hrát, tak vzhledem k tomu, že nejsem pracující občan České republiky, jelikož ještě nejsem zletilý a tudíž nemohu dostat práci. Je docela blbý říkat moje řemeslo a říkat, že někdo hraje moje řemeslo. Ale dost bylo, jak to říct,
slobíčkaření a rozboru věty, když to nemá žádný smysl, že ano. Že natěžíme dřevo, opět. Proč mi přijde Minecraft malinko repetitivní? Začnete hrát, natěžíte dřevo, jdete těžit, natěžíte dřevo, vylezete a chcete něco postavit epického, těžíte dřevo, došlo dřevo, sázíte dřevo. Už nemůžete dál, to vytěžím potom. Už nemůžete dál kácet dřevo, už nemůžete dál sázet dřevo, protože vám došla hlína. No. Radši nic, hele. Úžasné. Co to vidí? Oko mé skleněné. Něco levitujícího. Vypadá to jako kousek stromu. Špatně vidět. Schořený strom. Jak originální. Ale kdeže? Nic není tak originální jako to já chci tady to. Břízu. Říze. Tak těžíme břízu, ano, to je tak záživné. Každý se chce přece koukat na to, jak někdo mlátí náhodně sekyrkou do stromu, z kterého padají metrové řekněme, že jeden blok je 1 metr. I na těch minimapách myslím, že to tak je. Ale to je jedno.